Das hört doch so auf. Super, Ivo! Už nemusím, já už jsem na hlavu. No to je jasné. Hej, kdybych tu kameru vzal do ruky, by mi to vyšlo líp. No. Dneska šance. Slovče, ty jsi škola. Jo, musíš ty se zkovat, tak ti dám 2000 korun. To nechceš. 35 gólů. Ne, tak to asi nebude. Ty to nechutná, nebo co? Chutná, mi to padá. Padá kokej. Až je gola. Je. A jo. Jde Hanuš, vole. Dobře. Ne. Kolik bylo červených? A to bylo vždycky na tu dvojku. Ty vole. Hezky to půl, ale. 1-0. Můj bratr. Kde? Tam. A jo. Tak ho zavolej, jdeš sám. Pojď, Mary, pojď! Ne, vy! To je veterán. Ne, vy! Ale vidíme, že na
Honzi, sedni si. Rozhodčí na mě působí dost profi. Jsem musel ještě občasat do Zdar! To je všim, ty vole. Hej, Jindři, musíme udělat takovou fintu, jo. Musíme se prohodit, protože ono tam není vidět na tu bránu na naší, vole, jestli tady gol nebo ne. Hej, Kubo, posloucháš mě? Když se přeruší, pojď se prohodit, ona ta kamera nevidí tam na tu bránu. Dívej se, prosím. Posuně, no. Kolej, Petr, čo to máš to za městě? Ta kamera je třeba víc křivě, než vole. Jde narovnat. To bych zlomil, vole. Hezky, ohni!
taky. Jsou žáci, jo. Offside jako prase. Offside. Jaký drží vás ze dobrý petit. Tady se dívám. Každý,
pohyb tam musí být. To je na steroidech, ne, ty vole. Jaký malej, no. Usain Bolt, ty vole. Jaký malej, no. Karovu pepí. A jo. Ty bys to nepřestřel, jak on z metru. Já jsem tomu Kahounovi vyčítal to, kolik šancí neproměnil. On mi odpověděl, kolik jsi měl ty šanci. Nikoli kreten, já jsem celý zápas hrál, vole, na beku. No ne, asi ty vole. Ale ty zhrál taky dobře. Minuta utkání. Gól střílí hráč s číslem 2 Matěj Hříha. Ty pičo. Ten dostává. To se nedělej rachle, tyjo. Pětka byla včera. No. Ty má něco společného s tou pětkou ze včera. Ale Roberto Carlos. A celý zápas mi to říkal. Pak jsme dali tři těla, jo. Ty, já jsi smrt provokativní. Mámu, jsem za mámu. Má hezku mámu. Já jsem klidný člověk, kdyby o čem mluvíš. Ne, Filipe, ty říkáš, že jsi spokojený.
Ten malej to by měl. S tou černou mekinou. Jo, no. Jak se jmenuje? Další balon v piči. No, no. Podle mě jo. A nebo je babi. Kámo, kdyby si skopl toho žlutýho balonu, co mají dorostence, tak by si brečel. No ty, kdy, můj brácha kdyby Martin kopl toho žlutýho balonu, tak by brečel. Vůbec. Můj brácha bude hrát zase za dorostence. Fakt jo? Po 100 letech se na nás přijde taky podívat. Ne, nepřijde podívat, bude hrát. Od kdy? No, řekl. Aha. Jo, ale. 2-0, 2-0. Pičoří, ty jsi fakt debil. Čau. A ten rozhodčí je dost profi, mi přijde. Tyvo. To je jediný rozhodčí, který bych bral. Dneska mě Coleman fakt překvapil, ale. Dneska byl dobré. Kdo? Coleman. To pravidlo, že nesmíš překopnout za půlku srdce, podle mě je to celou prstu. Ne, to fakt je, kámo. Ale u mladších žáků, ale. To je normálně, podle mě i normálně ve fotbale. Trenéři říká, že je to jenom mladší. Ale jak mu to spadne, jak jsem to říkal. Jo. Jaj. No, jdu za oba. Já se nepůjdu, protože jako každý, když jdu vole, mě se bolí kotník, tak chápeš, že on mě hladní jde, jakože v úvozovkách nezahojí, když budu pořád chodit. To je pravda, no. Mě to bolí vole každý zápas. Nechce se mi zítra do školy. Ty vole, ty jsi v první třídě, ty vole. Nejsem. Takhle druhý. Ne. Sorry, školka. Ne. Takhle třetí. Ne. Tak ty jsi ve čtvrtý, jo? Jo. Dáš prdel. Pravdák z prdele, ne, ty vole. Mají pět, ty prosím tě, vole. Šest. Jednou týdně. Ano. No vole. Hej, Pepo, mi se připočet za ty mladší jenom jeden. Fakt. Jsi dal jako kolik? Já myslím tři nebo dva. Dal by nějakou chál. Čekal jsem to víc jako než jako 1-0 v 22. Nevadí, Barry. 5-6 Ty víče, dobrá raketa.
to je jak hunka, i stejně tlustý to je. On bydlí někde tady. Máte zítra trénink? Ne, v úterý. On bydlí někde tady. Bude drzej, přijde sem, mrt, mrt, tohle. Jo. Kvůli mámě možná neudělá mrt. Ne? Nějaký tamhle ten stráč drzej. Ale jako běžel jsem a pak se jednou otočil, když nás viděl. Díky nečumlení, ty vole. Díky by mohla být tvoje máma, vole. Dobře, petit. Ty vole, dobrej. Golman to moc nefíluje jako. Jo, musíte fít. Jsi to hodil koleno. Čtvrtý osm. Jak pokud se to zbyt to ten golman není moc jistý jako. To jsou nějaký hráč, vole. Kdo prdá, vole. Se zajímá, ale vždycky, když hraješ ty, tak žádná střela na mě nejde, vole. A když hraje, a když nehraješ, tak na mě jde tak 10 střel, vole. Proč to mezi čtyřma, pak by to trefil vůtyčku a líp to trefit nemohl, vole. Ty vole. Všichni viděli ruku jenom Miky, teda je, všichni neviděli ruku jenom Miky ho viděl. Dal hlavičku a bolí ho to. Včera, měli rok. Oni měli, já ho na trnu a neměli rok. Protože byl před bránu, šíral tam tak zdupl, ty vole. Jak jsem zdupl toho borce u brámy prostě. No. To bude dorost, pojď na mě z boku, aby uměl, vole. To bude tak podle mě třeba okres. B třídu. Jsme šestý nebo pátý teď. Tak takhle dostat mi, jak mu to podle mě třeba zlomí hlavu. Ty vole. Ale ne, oba dva, ty vole. Hej, ta kus! Dobrý petit, vole. No, myslím si, že teď hrajou líp jak Barca, jo. Tak
Vůbec, kámo. Měl jste, jak jsem včera zlomil péro tomu Strnova, tomu takovému vysokému bránci. Jsem neviděl. No, jsem předtím skákal, bo jsem se otočil a mrcel přes péro. Je to pyšné, jo? Jo, neměl tam srkat, vole, tělo. Hej, Alfa jsem třeba dneska nepoznal, že kdo z nich je tam z toho sám dobré, ne? Tam podle mě třeba nikoho neměli, si myslím. Tam měli podle mě jenom to blondiáka v útoku a jinak... Ne, ten stoper tam hraje vždycky. Dobrý. To jen tam bylo dobře se jimu toho mužíka, ty vole. Ne. A to pak nebudu furt odzoomovávat, vole. Tak zkusím nějak narovnat tu kameru. Přestávce. No. No. Jaj. No tak to je balónek přímo pro něj. Ty vole, škoda. Dostali k hlavice, teď by to udělal gól, ne? Yes.
Kontakt tam byl. Budeme se přestávce kopat. Si chceš kopat do přestávce, Miky? Chci to bylo přestávce. A jo. Tak já ubrzy žádný nebrem kelen aspoň na tu lavičku, kdy se to stane, vole. Ty vole, dobře. Na to, že to bylo slyšet, až jsem, vole, jako jebnul. To je teda pro ně hrozný utrpení, když tam nepůjdeš. Oh,
Potřeba hezky. A s kým to kus? Hej! Jsi to dáváš jak mě včera. Kolka jste tu vlastně včera byl? Jsi to včera nebyl. Ty vole, Dané. Tohle bys měl dělat tak. Já jsem dneska měl na ruku každý balón za obranu. No, ale já to tady nemůžu. Hele, už je chválí, už jsem koukaj. Hej, Pepo, uni. Trošku. Dobrý. Jdeš mu jít do prdele. Si můžeš koupit, ne? Hele, bacha jo, na ten slovní kole. Je brkloček, to si až potřeboval. Asi o tři, ale dobře. Dobře, be. Ale já chci hrát závod. Jdeš si něco koupit k pití. Sorry, přišel jsem já, nebudu hrát závod. Bez toho. Tě svaluju, vole. Zraníš, vole, na trání, schválně. Si to koupáš půdou jakoby z kabiny. Mně přijde, že jedeš výborně a baví tě to vždycky. Zvlášť dneska, když jsem mě vykrenul svůj zápas. To bych se na to vystral, ty vole. Ne, nevystral, protože... Ty vole. Jsem se vytrápil. To je dobrý petit, vole. Kamoří je jiná raketa, ty vole. Proč Kličku, vole? Vystřel! Jsou přesně šance, co mi neproměňujeme, vole. Kájo. To jsem nepochopil. Jak ale z takovýhle blízkosti to můžeš přehulit? To mi na... To strašně podebírá. Nejvíc byla ale i ta jeho šance asi ze 2 metrů, jak tam prostě nakouřil do golmana, jak se nepodíval. Jak jsem vypíchnul míš, proběh jsem se Jiříště, to mu to přesně před bránou, vole, ale to neumí zpracovat. No ty vole. Na ně musíš zařát, aby běžel. Nemusím ani hovno, vole, já bych ho prostě vyhodil, ne? Mně se třeba fůj do góra je strašně na píču. Tak já tam půjdu místo tenhle, vole. No jako dorostu klidně, protože mě se líb hraje na té záloze teda. No. A mně přijde, že mám víc... Budeš bránit? Jo, jasně. Já půjdu rovnou do brány, víš co, místo Pepy. Tak můžeš. Jdi do prdo, ale. To je škoda. Hej, pozor.
Neboj, nikdo se ti toho ani nedotká, to nejde. Já to fakt nevím, takže to nebojím.